Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budu mluvit o detoxu. Jinak omlouvám se všem Andyným fanouškům, že tady se mnou není Andy, ale my jsme tohle video už chtěli dát právě takhle na nový rok a už ho máme i natočený společně, jenže mělo docela výrazný nedostatky, tak jsme si říkali, že ho musíme udělat znova, jenže prostě teďka já mám zkouškový, Andy jede na praxi do Mariánek, takže jsme nějak nebyli schopní se domluvit na termínu, tak snad vám to nevadí. Tak nejdřív řeknu, co je taková nejčastější jakoby myšlenka nebo princip detoxu. Tak jsou takový, já bych řekla, dva nebo tři typy. Asi spíš tři. První typ je, že po určitou dobu pijete nějaké zeleninové nebo ovocné šťávy, případně mladý ječmen nebo podobné zázraky a nejíte k tomu pestrou stravu, takže vyřadíte všechny obiloviny, cereálie, luštěniny, mléčné výrobky, maso, ryby, oříšky, prostě všechno ostatní. Druhý typ je, že máte popíjet nějaký koktejl a většinou k tomu nejíte vůbec nic. Například existuje něco, že si smícháte vodu, pepř, sůl, citron nebo nějaký takovýhle věci. To máte pít a má vás to jakoby pročistit ve stylu, že z toho snad dostanete průjem, který z vás dostane všechny ty jako toxické látky, jako tu tráveninu. A poslední typ, tak to je, že pijete nějaký detoxikační čaj, který vás má pročistit, ale myslím si, že většinou k tomu lidi i jedí normální pestrou stravu. Takže ten první typ detoxu vám sebere pestrou stravu. Chybí vám zdroje hlavních živin, například bílkovin, pak zdroje vitamínů a minerálních látek, které nemáte jak doplnit. Ty prostě v tom, co pijete, v té zelenině, ovoci nebo takhle, tak v tom prostě nejsou. Většinou to lidi berou jako nějaký start zdravého životního stylu. A když si to tak vezmete, doteď jste třeba jedli nějak jako hrozně nezdravě, nebo jste se třeba přejídali o Vánocích, teď si vezmete týden, kdy budete jenom pít ty ovocné a zeleninové šťávy. A nějaká další myšlenka je, že až skončíte tady tu kůru, tak začnete jíst zdravě. A já se ptám, jestli je vůbec potřeba tahle ta kůra. Jestli náhodou není mnohem lepší a mnohem jednodušší, prostě když jste jedli nezdravě, tak začít jíst zdravěji. V podstatě ten týden, nebo jak dlouho byste pili ty šťávy, je tam úplně zbytečný. Je to prostě takový jako překlenovací týden, kdy vy budete mít nedostatek živin, který se ale nemusí nějak negativně projevit, samozřejmě je to jenom týden, ale je to prostě úplně na nic. Mnohem lepší je si třeba po nějakém tom období, kdy jste jedli nezdravě, říct, tak a teď začnu jíst pravidelně, teď začnu pravidelně snídat, nebo teď začnu jíst víc ovoce, víc zeleniny, nakoupím si nějaký ryby nebo něco takového a to je prostě mnohem účinnější. Ten takzvaný detox je tam úplně zbytečný. Ten druhý typ mi přijde asi nejhorší, to je to, že pijete nějaký lektvar, který vás má pročistit, jakože z vás odstraní všechno, co máte ve střevech, případně i v žaludku. Taky to bývá tak jako na týden, někdy je to delší, někdy jsou to takové celé jako komplexní programy, že máte týden tady to, týden pak jako něco jíte, pak zase týden tady to, no prostě hrůza. V první řadě je potřeba si uvědomit, že to, co máte ve střevě, tam prostě je přirozeně. Ono je jako v pořádku mít ve střevech nějakou tráveninu a není to úplně jako krásná trávenina a nevoní po kytičkách, ale je to prostě něco, co je přirozené tam mít a je to třeba i důvod, proč jíte vlákninu, abyste měli jako víc toho v těch střevech. A ne, abyste prostě to všechno z těch střev jako vyhnali někam pryč, aby ty střeva byly čistý. Samozřejmě, že když je toho pak víc, tak se vám spíš jako bude chtít na ten záchod, spíš prostě, víte co? Než když tu vlákninu jíst nebudete, budete toho v těch střevech mít jakoby málo, ono to špatně půjde pryč, špatně vám budou pracovat střeva, protože tam nebude tolik toho materiálu, který by tak jako posouvali dál. Taky nebudete jíst projímadla, když vám přijde, že máte jako špinavá střeva, protože prostě střeva nejsou něco, co by mělo být jako nějak čistý. Mě vždycky pobaví takový ty fotky, jako co tenhle skvělej detox, kdy pijete třeba vodu se solí, dokázal, co vám všechno odstranil ve střevě, co jste v tom střevě jako měli a teď je tam vyfocená ta hnědá hromádka různě jako zakroucená a jak je tady to prostě strašný a jak kdo má ve střevě tohle, tak úplně jako druhý den umře, jo. Ještě vám tady u těch detoxů budou tvrdit, že to, co máte v těch střevech, že to se tam naschromáždilo za posledního půl roku nebo prostě od začátku života nebo od poslední doby, co jste si dělali tenhle zázračný detox a jakože to teďka hrozně všechno jako odejde. Ne, střevo je prostě trubka a tou trubkou něco prochází a to se nějak nezasekává na stěnách nebo v těch klkách, tam to prostě není jako nějak schromážděný, prostě všechny ty hrozný toxíny. Ono to jako prochází a projde to třeba všechno, ještě pokud máte v pořádku trávení, pokud jíte dostatek vlákniny, ovoce, zeleninu a takhle, tak by vám tady to prostě tam nezůstalo.
A když vám z těch střev odejde vlastně všechno, když vy pak pijete tu vodu se solí a pak už vás jenom odchází ta voda se solí, což teda musí být super pocit, ale tak přijdete i o střevní bakterie. Asi je znáte pod pojmem probiotika, takže to je vlastně dobrá věc, to tam má být. A vy pokud je takhle vyplavíte tou vodou se solí, tak je tam najednou nemáte, oni tam chybí. A vy se tím pak způsobíte naopak problémy s trávením nebo problémy s imunitou, protože oni mají i funkci imunitní, takže to není úplně jako nejlepší nápad. No a poslední typ detoxu, to je takový asi nejvíc v pohodě, to je prostě pití nějakého detoxikačního čaje. Jako já si myslím upřímně, že to je placebo, že prostě to nějak nepodpoří funkci ledvin ani jater, ale tak jako proč ne, čaje jsou v pohodě. Když ty bylinkový čaje nepijete v moc velkém množství a moc často, tak vám to nějak asi neuškodí, nebo jako třeba jsem četla, že někdo dal do takového bylinkového čaje omylem Durman, tak to vám asi uškodí, ale jako pokud máte prostě v pořádku bylinkový čaj, tak si ho klidně dejte. Jako jestli vám to dá pocit, že se nějak detoxikujete, tak asi proč ne. Každopádně tu funkci té detoxikace tak to plní detoxikační orgány, což jsou hlavně játra a ledviny, a vy jim pomůžete maximálně tak tím, že nebudete zatěžovat. Játra zatěžujete třeba alkoholem nebo drogama nebo nějakýma lékama, takže pokud chcete nějak ulevit játrům nebo máte prostě pocit, že máte přetížený játra, já nevím, lidi mají různý pocity, tak třeba nepijte nějakou dobu alkohol. To jim pomůže mnohem víc, než když vyřadíte stravu, z které ty játra si taky berou nějak jako živiny, aby je to podpořilo. No to je další věc, kterou jsem chtěla říct, že prostě játra, aby detoxikoval, tak potřebujou dostatečnou zásobu živin. A vy když nejíte, tak asi ji nedostanou, že jo? To bylo všechno k detoxu, já doufám, že jsem vás dostatečně odradila a vysvětlila, proč to je zbytečný, případně škodlivý, a mějte se fajn u dalšího videa. Pa!